сердце уж не делает. Как у Вио Класса уж не делает. Как у Вио Класса уж не делает. Čau, jsme v Košicích, tamhle je klub Koloseum. Zítra jdem do Banské Bystrici, tady je tamhle za kopsem. Za kopsem! Tohle je tour vlog číslo 2. Jizvy od papety na ruce já mám! Já bychom si dal strapačky so slaninkou. Vyprážaný korbačík. To neví, Radek, celou dobu spál. Radek, celou dobu spál, co se stalo nejde. Takže dneska Košice, klub Koloseum, open door už v 6:30. Show začíná v 8:30, special guest celá crew. Zítra Banská Bystrica a příští týden Telč a Plzeň. Na Plzeň doporučuji koupit lístky předprodej na go.cz. Polovina už je pryč, minulý rok bylo na místě vyprodáno, 200 lidí se nedostalo dovnitř, takže jestli chceš vidět naši show, tak se určitě koup lístky předprodej. Pěče, jdem už, vole, 6 hodin. Nás ještě čeká. 3,5 hodiny. Mamo, joj, mamo, kde mám paní? Mamo, kde mám paní? Mamo, kde mám paní? Mamo, já jsem špinavej, já hodně piju, jim, ženský nebalím. A když někdy o sobě vím, hned to oslavím, oh yes. Jsem sama, protože jsem jel dřív, jel jsem už pondělí. Ale myslel jsem na tebe, udělal jsem práci za tebe, natočil jsem začátek vlogu na telefon. Takže nemáme tady kameramana, co nám točí vlogy, ale rozhodl jsem se, že natočím začátek vlogu na telefon. A jsem v Košicích, je čtvrtko, tohle je Zajo, ahoj. Ahoj. Pozdrav náš vlogísek. What's up, man? A jdeme točit videoklip na Zájovo album Stále mladý bá. Čau. Hodin, vole, jsme v Košicích, je tady náhodou počasí jako v Česku, myslím si, že tady bude teplejš, vole, hovno. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři, sedm, osm, tady máme na prodej exkluzivní merch, Rehab Trip, mikiny, trička. Pak tady máme šoutovky. Raz, dva, raz, dva. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Jau, jau. A CDs. A Matyáš. Raz, dva, tři. Kdo to je? Milion plus a hlaku. OK, točili jsme klip na můj track z albumu Navždy mladý. Nemohl tam být nikdo jiný jako Jakub, keďže jsem tam byl s ním. Čau Košice, jak se bavíte dneska večer? Jo, dejte ruce nahoru Košice! Tačí se hlavy kam jdu, všechny oči na mojí kru. To, že jeme, nehrajeme hru. Cokoliv, co řeknu, je true. Je pravda, jediný, co dělám, to je cool. Jsem mu. Když už si na mě Košice, díky moc, bylo super. Košice, naše město. Radku, tu sa pije palanka. Rehab Trip Tour 2018. Tak 20 tetování. Srdč hubu a nohu. Tady má nohu. Fakt super. Můžeš teď, že jsem spal 3 hodiny. To kurva je? Jsem nachcípaný jak kripl, ale zvládám. Dál jsem se teď, že poránu slovovice. Víš to? Hodně si zahrajem někdy, máme na to čas. Super, že to vyšlo dneska. Zdrově. No to super. Fakt bomba. Košice, velký díky za včerejší koncert. Opět jste nesklamali. To jsou Hákru, co tam byli s náma včera. Casablanca, jaký dobrá. Já toho moc neřeknu, já jsem úplně prdělej.
řeknu obecně, kde jsem. Já jsem řekl všechno, děkujem moc, jdeme do Banský Bystrici. Jsem ve dva už spal, podle mě úplně na sračku jsem byl. Jsem zvulenej a ožralej najednou. Já jsem sežral 3 pici, celý. Celý, to ještě jsem chtěl něco říct. To je mocnej, ale už skoro, ne? Už skoro nejsem. Takže, čau vlogíšci, právě se nacházíme v Banská Bystrica. Dneska máme show od 24.00. Díky, dobrou. Dobrou. Čeku. Máme! Million plus! Jako včera jsme byli v Košicích a tam byl větší bordel, tam byl mnohem větší bordel. Jak se ti líbil víkend? Na Slovensku. Na Slovensku, v Košico a Banská Bystrica. Já jsem spokojený, bylo to moc hezký. Bylo to super. Děkujeme. Stala se nám taková komunikační chyba s organizátora. Komunikační šum. Měli jsme se jít fotit do VIPčka, ale nešli jsme, protože jsme o tom nevěděli a lidi byli nasraný. V Košicích. Takže jsme se rozhodli, že všem, co s tím nebyli spokojení, tak vrátíme vstup. Už udávám se na událost, vrátíme vám vstupy na zpátek a moc se omlouváme. Máme vás rádi. Tak nás čeká Telč, Klub Max, pátek, sobotu Plzeň, Pantheon, to už je skoro vyprodaný. Týden potom Jablonec a Kolín, myslím. Já nevím, se přiznám. Rehab Trip 2018, zmrde.